ať už to bude kdekoliv v rámci světových pohárů, mistrovství světa či mistrovství Evropy. Další závod, který nás čeká na téhle distanci, distanci 500 metrů, je souboj čtyřek kajakářů. Představí se nám opět 9 lodí, které budou bojovat o konečné 10. místo v rámci mistrovství světa, které se do České republiky bez jednoho roku vrátilo po 60 letech. První se budou testovat Ukrajinci. Závodníci, kteří ovládli první závod světového poháru, který se letos jel v Portugalsku, Ivan Semikin, Krylo Čermokorov, Denis Lakmanov a Roman Skoriek. Na druhé lajně jsou připraveni Poláci, Martin Březinsky, Bartoš Stabno, Rafael Rosolsky a David Puto. Lajna číslo 3 a Argentinci, Omar de André, Juan Ignacio Jaqueras a Pablo de Torres. Lajna číslo 4 a Italové, kteří na mistrovství Evropy v Plovdivu brali 8. místo v konečném hodnocení. Vedle nich budou Portugalci, 7. z druhého závodu, který se jel v rámci světových pohárů v maďarském Segeru na tradiční trati. Kanaďané, ty mají připravenou lajnu číslo 6. V sedmičce potom Rumuni, závodníci, kteří skončili na 7. místě v bulharském Plovdivu na kontinentálním šampionátu. A Maďaři, úřadující mistři Evropy, pro které si myslím, že je tahle účast ve finále ve dost velkým sklabáním. Závodníci, kteří skončili na bedně i v prvním závodě světového poháru, který se jel v Portugalsku, ale tam byli v dost jiné sestavě než právě teď, ve které budou bojovat mimo jiné i proti Norům, kteří obsazují 9. lajnu na startovním rostu. And game for men for 500 meters has started. We have participants from Ukraine, Poland, Argentina, Italy, Portugal, Canada, Romania, Hungary and Norway in the course of 500 meters. According from we can see right now, especially in the lane number 6, I believe, we have quite strong partners right now. It's the Canadian force that is battling in the second place because in position number one, the leaders are representatives of Hungary in lane number 8. That's no surprise there. These guys, the strongest of this year's European Championships, are in the lead of the current standing of Final B. Českou posádku, český tým uvidíme od 11 hodin a 53 minut ve finále této kategorie K4 mužů na 500 metrů. Teď ale finále B, něco podobného jako u žen, teď hledáme 10. místo. Díváme se na mistry Evropy, dráze číslo 8, to jsou závodníci z Maďarska, kteří teď jedou velké tempo, výborně, ale opět jede dráha číslo 6, pokud se podíváme teď na Kanaďany, kteří jsou o několik decimetrů na první pozici, co s tím ale udělají také závodníci, kteří reprezentují Itálii. Ve finále byli na mistrovství Evropy, Kanada, Itálie, pokud se podíváme, ale také na Maďarsko, to také bude souboj. Kanada stále na první pozici, teď už ale vidíme Itálii. Kanada udrží ve finále mé první místo podle neoficiálních výsledků na 11. místě a tedy na 2. místě ve finále B budou Italové. Kanaďani by měli být ale v elitní desítce, protože drželi první místo i na začátku závodu a to svoje tempo udrželi po celých 500 metrů. Složení závodníků, kteří byli na prvním, druhém a třetím místě, podle neoficiálních výsledků na třetí pozici finále B pak závodníci z Polska, konkrétně tedy Martin Březinsky, Bartoš Stabno, Rafał Rosolsky a David Puto. Takhle by měla vypadat první trojice. Kanada na třetím místě, pak tedy teď zmiňovaní Poláci. According to the unofficial result, the winners are from Canada. Second place will go to Italy and third to Poland after the great finish of Polish guys. But we will have to wait for the verification for the official results to make sure that we can say it with absolute certainty. There was a close fight with the Ukraine between Poland and Ukraine. There was the gap only 0.106 seconds. That was really very close call. The winners are the members of team of Canada, 1 minute 20 seconds, 0.738. According to the unofficial results, the second place goes to Italy. There is the gap of 0.5 seconds, 0.539 to be absolutely precise. And third is the team of Poland. According to the unofficial results, we'll need to wait for the verification thanks to the photo finish. But these three boats should be in the best three of final B of category K1 man for 500 meters. Teeny tiny differences between the best partners in this category. Now in the big screen you can see the verification. Canada, Italy, Poland, Ukraine, Romania, Hungary in
the sixth place. That's quite a surprise, and I think a little bit disappointment for the Padres to not be in the best three, at least in final B. But naturally, we can also say that the 2017 ICF Canoe Sprint World Championships in Rashica is sometimes a disappointment to many, because others can be happy thanks to that, thanks to the victory. But overall, we hope that all the participants, all the racers, all the team members, and all the spectators and visitors will enjoy the stay in Rashica, will enjoy the stay.